Dal lidi jsme dalšího videjka, dneska si zahrajeme hru Battlecast už po druhý. Tak, jsem od minula toho hodně zněděla. Za prvé mě padla z Epic Festu legendárka za nami off Eventide. Dále jsem se dal na 28 a taky jsem tady získal true formu na Jamie Rocket a mám ještě true formu na Pulse Cricket. Tak bychom si něco mohli zahrát. Golden Tower jsem už na 12, ale to zatím ještě nedávám, i když jako odměna je velice lákavá. Co pak tady máme dál? War of Valentines. To znamená ta válka. Tady ještě netroufám, a kolik to má hvězdiček 5. Když dáme si tohle. A třeba tohle si dáme a jdeme hrát. Tak začínáme. Jo, to jsem už hrál, tady dostanu vlastně kočku, jakoby marshmallow, který se potom přemění na grosket a vlastně potom ticket combo jako nohový god combo, nebo jak to říkáte, tak je tam crazy, normál a potom teď tenhle ještě. Vyšla nám první ten. Tak, dáme si Amateriuse. Tady ty 3. On hlavě zvládne. Mitamu, aby to vlizla. A zkusíme, jak je to dají. Jako jo, zatím to dávají. A potřebuju Mitamu. No, si myslím. Tak, legendka. Jameiro. Tak. Teď mám zatím tačci. Ne, asi imunní proti tomu. Nebo co to je? Jo, jsem se nadíval, jestli je imunní nebo není imunní. Jsem trochu spackal. Já taky mám stejčku jinou. Jsem zpomovač, zpět jednou už hrál. Tak. A zatím to dáváme. A teďka už tam asi vyjde černí, tam vlastně vyjdou teďka. A to jsme měli dávat úplně v pohodě, teoreticky řečeno. Jasně, no, tam jsme vysílali taky nějaký ty jednotky. Ale zatím to hráme jako dobře. Zatím se nám daří. No a vypadá to na šťastný konec. Protože zatím nic nám nehrozí. Tak vám ukážu. Tohle moje nový. A jaká už tam máme omezený počet. Jasně. Už tam prostě dodáváme. Už nám nic nemůže zabránit cestu a vítězíme. Má 9000 a skore 5700 KCPčko, 50 000, 1 jobs, rare ticket 1, ticket for 1 leadership. Tak to bylo hodně odměn. Tak asi myslím, že bychom si jednou mohli zatočit. Tak zkusíme z Epic Festu, nebo aspoň co tady je. Není, jo, to z toho mě padlo. I zde den se taková ta velká ta. Jo, mám 2 platinum shardy. Potřebuji jich 10, abych to... Dáme se točit a ten Epic Fest, ale ještě se kouknu do storage. Jo, jenom Catfruit, jako jich moc nemám, ale to se za chvilku změní. Tady nemám nic vůbec. Tak, pojďme se, byste jsme to ještě mohli dostat. Takže co bych tady já fakt hodně chtěl dostat, je tady třeba D'Artagnan, nějaká 8 nejlepší. A nebo tady ten Izdrance Griff, já mám toho jinýho a tady ještě lepší. Takže tady to je Dark Mitamu, to mám, D'Artagnan, ten bych hodně chtěl. A tady už jsou takový, ještě tady ten Izdrance of Griff, ten by mohl být mega dobrý. Samozřejmě za námi bych se vůbec nezlobil, kdyby mě
padla. Takže tak. Tak a já si myslím, že bychom si mohli zatočit. Schválně se nám padne. Tak a je to supererka. No a tak tu si usnem. Na co všechno je? Já mám na zelený. Tak. Ok, a jste vyzvednu ještě v tomhle. Jo, jenom v rérkách, dívejte. To mě jenom chybí, už jenom tahle poslední mě chybí. To dobrý, a tady je super rérka někde mám. Jo, potom jsem získal true formu na tuhle. Jsem získal true formu, to je na 10 a potom true forma už se nedá nikdy získat, tak jsem dostal tohle. Jako jediný, co tak je, tak se vlastně měnilo, že na té true formě se neměnilo nic a proti té 10 jenom, jo vlastně jo, že má areu místo single. Já jsem se nevzal, takže to teď si tam rychleji zvednout. Tam ukážu ještě legendku. Jo, má freeze, nebo slow a areu, to je to dobrý. Tak já si myslím, že taky dobrá. Jo, a potom ukážu ještě uberky, nebo legendku vám ukážu, jakou mám. Vlastně tu legendku má i můj brácha, on má ještě tu Izanagi, což je nejlepší legendka. Takhle to vypadá na základně, když ji dostanete, a na tom ji dostanete takhle. Je na known vždycky a na 10 se vám přidá stage block, což je dobrý. A je to insane damage, což je mega dobrý. A takhle střílí. Tak a jsem si vzal ještě něco. Tak co tady máme ještě? From Your Junior nebo Demon Spark. Pak je ten Demon Spark. Frozen Wisdom. 5 hvězdiček. To jsme mohli dát. Tak to jdu zkusit. Tak, čo pak tady na ně vyběhne? Dáme si to na max. Jo, tady tyhle aku. Jo, ti jsou docela dobří, protože mají štítek, hnedka vám to ukážu. Tak si našetřím na Jameiru, protože ten to dá. Jo. Ano, a tak aku má úplně štítek. Našetřím Jameira, tak on je na aku, takže ho potom dáte. Ovšem, teďka si asi budu šetřit. Se to dám na 4, tak se budu šetřit. Vidíte, že oni mají se nabíjí strašně rychle štítek. Alienský. No, tak to bude těžký souboj. No a po Jameiře. Legendka to dá snad. Jameira, doufám, že tam bude. Každou chvilku. Jameira, a tam jenom spamujovat. Dobrý. Dáme si tam Amateriuse, aby ten taky na aku. To je dobrý. Jsem bojoval proti všem, jenom proti Re. To jsou jako fakt hodně silní, ale to zatím ještě naštěstí proti ní nebojuju, takže to zatím ještě nemusím řešit. Tam i z Denstra ještě. A dáme sem ještě Ibisuho, který vám, to je limitka ze Superfestu, která může padnout jenom tam, nikde jinde, co vím aspoň. A tady pokud z toho nic nevyjde, tak máme asi vyhranou, protože nevím, co by nás mělo ohrozit maximálně. Nevím, a máme to vyhraný, takže asi dobrý. Máme to vyhraný, takže zkusíme ještě to si jednou dát, pokud tady je. Už tady není. Zkusíme History of Wings, to jsem i na Insane, jo. To 7 ještě nedávám, i když jako jsem hodně dobrý. Že to ještě nedávám. Ale Weekend Stage, to nevím. Si dám, to mám už všechno hotový. Takže
si dám asi tato klucem na dezert. Začnu na ty dvojce. Tak ty dvě už jsem dokončil. Takže by to mělo být asi dobrý. Tak jsem už tady na Catch of Hill. A jdeme se to zahrát, nemáme energii, tak si doplníme. Máme 9 leadershipů a jdeme nahoru. Tak, jsme tam Rockera zatím, který je na jenom alieny. Ne to dá, by to měl dát úplně v pohodě. Počkáme si. Jo, teďka, kdo nevíte, tak byla spolupráce s nějakým anime, že tam byl ten, jak jsem ukázal tu formu, která jsem říkal, že už nikdy nepůjde získat. To byla limitovaná kočka, už taky nikdy nepůjde získat, byla to prostě limitka. Takže tohle asi dám jako poslední hru. Rocker to nevím, jestli dá samotný. Jako zatím to dává, ale nedá to. To vím. Já mám Rockera vlastně na 30. Ale tak dám si tam. Vám ukážu toho Izika. Tak a prostě takhle se promění a najednou takhle. Se mega líbí, jak se proměňuje. Tak Jamairu si tam dáme. A tak to dohrajeme nějak. Tak dáme si tady tohle. Yes, dobrý. Jo, jenom vlastně už nic. Vylepšíme na 9, na 8, na 7. A tady byste měli dát a možná i bez legendárky a bez vlastně tady to jsou tady Amaterius a Gothic Mythama jsou uberky. A tohle je legendárka. Tohle je uberka a tam to byla superérka. Tak a vyhráli jsme a to je asi pro dnešní video vše. Tak ještě si nemůžeme třeba něco vylepšit. Třeba uberku. Jo, vlastně tam mám ještě superérku někde. Jsem dostal novou, tak se jedno vylepšíme, aby se neřeklo. Tak máme 200 něco. A teď jsem 279. A já jsem blbý, já jsem si to mohl vylepšit. No nic, tak si vylepšíme aspoň. Když jazyka nevím, ale jo, vylepším si ho aspoň jednou. A to bude asi pro dnešní video vše. Já se sama loučím a čau.